Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dnešního nového videa a možná u naší nové série a to je možná pro nás The Sims 4. Hraju to fakt už dlouho, hrála jsem The Sims 2, trojka se mi nelíbila, ale čtyřka je bombastická. Takže zkusíme a uvidíme, jak se vám bude líbit, když tak můžete zanechat like nebo nějaký komentář, pokud se vám to bude líbit. Takže začneme novou hrou a uděláme si vlastní rodinu a děláme to tematické, udělám mě a Vendu. Takže začneme asi, no, samozřejmě mnou, že mám přednost, takže udělám dívku, tady si zvedneme dívku, hlas bude ještě moc, ještě moc hluboký, jo, necháme takhle, se mi nelíbí, chůzi si dáme, budu elegantní, no, asi začnu vizáží, takže nejdřív si zvolím ksicht celý. Dávám vždycky tyhle ty simíky, protože jsou takový nejhezčí. Ale ne, upravím se podle sebe. Začnu očima, mám... To, ne, takovýhle oči nemám, takovýhle ne. Šediv. Nemají tam něco mezi tím, to by se mi líbilo. Tak jo, necháme tohleto, jo, i když to není moje zrovna... No, když teďka jak na sebe koukám, až na trochu. Obočí necháme... Dáme asi takovýhle, možná si... Čekat. Budu trochu chvilku plešatá. Jo, možná takhle, pusu si dáme trošku usměvavou. Jo, by možná šlo. Dáme si hnědý vlasy, že jo mám. A dáme si asi dlouhý. A něčím... To by mi možná mohlo být podobný, to je trochu ne. No, i když ne. Ale možná si ještě změním trochu barvu. Já jsem taková bílejší. A žlutý. Je moc žlutý, moc růžový, moc bílý. No i když... A necháme si to bílou. Jsem bílá, jo, vidíte. Takže asi tyhle ty vlasy vezmeme. Na společenský... No, když na sport, to bychom si mohli dát culíček. Tady si dáme třeba... Třeba, ne. Se mi nelíbí. To se mi taky nelíbí. To se mi taky nelíbí. A jo, možná tohleto by šlo na hezkou party, jak to si udělám vlnitý, že jo. No, to si necháme, na teplo to máme na tyhle ty a na zimní, tak to si vezmu bekovku na hlavu, protože nosím čepice. Jo, to je roztomilý. Naušnice mám asi tyhle, i když nejsou vidět, ale to nevadí, budu je mít. A namalujem se jenom asi trochu. Tvářem. Nejsme tolik bílí, že jo? Ten růžovoučký pusinku si dáme taky takovou jako světlejší. Jo, to je hezký, to je hezký. Oční linky ty nenosím a možná trošku stíní, ať nejsme takový vyblitý jako já teď. Ježiš, to už je moc černý, moc černý. Modrý. Uděláme decentní, budeme decentní. A to si dám i na party, ale možná něco, ale tohle by mohlo jít. A červenou drštičku. A tváře, a dnes jsme vyblití. Tak a přijdem na postavu. Žádný tetování nechci, ani nechci být takhle namakaná. Ježišmarja, to je moc. Trošku, že jo. No, já tohle by šlo. Trochu se přilepšíme, že jo. Takže i zadek přilepšíme. Tohle přilepšíme, tohle dáme sem. No, už to vypadá líp. To už vypadá líp hezky. No, takže my se oblíkneme. Asi zvlášť kahoty a zvlášť triko si dáme, takže... Ne, to se mi nelíbí. Co si dáme? Tak, a ne, dáme si šaty, to bude rychlejší. Krátký šaty si vezmem, tady máte dlouhý, celky a různý další. A tohle není špatný, ta modrá se mi líbí. A boty si vezmu tyhle, jo, jsou hezký. Zajímavý oblečení zrovna na společenský, tak to já si vezmu jo šaty. Budu roztomilá.
Na cvičení, jo, to bych mohla nechat, na spaní. Ježišmarja, táhla by mi na pupík. Já si vezmu hezký celek, takový modrý, bez bot. A plavky si dáme. Tohle se mi líbí a spodek si dáme zelený, tigrovaný, modrý. A zelený, ten je dobrý. A ještě na zimu oblečení, tak vezmu si asi tohle a boty si vezmu kozačky, černý. Jo. Dál? Tak ještě uděláme tady osobnosti, nebo své, jaký bychom měli být. Takže já jsem, mám ráda bohatství, jídlo, buď rodinu nebo jídlo, anebo zvířata. Kreativita. Dáme si rodinu. Upíří rodina, úspěšný rod, velká šťastná rodina. Velká šťastná rodina budem. Jsem. Ježiš, jaká jsem. Gurmánka. Ráda jim. Jo, tohle dělám taky pořádná. A budu ještě. Ježiš, co budu poslední? Rodinný typ. A budu se jmenovat Market. Pangrácová. Tak asi bychom měli. Já to nechci ještě. Ještě uděláme druhou. Už dělám ještě Venouška. Přidat nového simíka. Václav. Linhart. Je to chlapec, i když dívka. Ne. Si mu necháme tohle, starý. Ježíš, potřebujeme jinou barvu ksichtu. Možná to, ježíš, to je tak ošklivý. Či já vůbec nevím, co mu je podobný. Ježíš, ty uši. No, zkusíme tohle, ale dáme světlejší a změním mu úplně celou vizáž, takže nebude vypadat tak ošklivě. Ještě vlasy mu dám pryč, takže bude plešatej. Obočí, no to by. Jo, tohle je lepší. Hnědý oči mu necháme, takový plachťáky, no když on plachťáky má, ale ne tak hrozný. Jo, to je lepší, nebo že jsme udělali to. Ne, tam jenom tohle. Pusinku, menší. Vejš, ale on nemá... Je tohle lepší. Nebude to asi stejný jako on, ale tak... Aspoň trošku by mohlo. Vlasky má hnědý, vousy má, ale teď nemá. A vlasy mu dáme... Tohle. Tohle? Ježíš, já nevím, co má podobný? Trochu aspoň. Tohle by možná mohlo. Aspoň trochu. No, hnědý oči mu necháme, protože má hnědý oči. A vousy mu možná bych mu dala, když už... Ne, to je ošklivý, to je ošklivý. Nic mu dávat nebudem. Má brýle, tomu dáme pryč. Tady už nic. Nemá... Ježíš! Pozerant. Tak jo, jdem na tělo. Dáme mu kalhoty. Takže... Trochu si ho přilepšíme. Má strašně velkou hlavu. Ale on to má i v reálu, takže... Cajku. Jo, když tak mimochodem sedí vedle mě jako pevně. Co ona nosí? Většinou normální trička, že jo, Venda? Jezus.
Ne, dáme mu normální tričko, asi tohle. A dáme mu červenou, protože má rád červenou. A kalhoty mu dáme asi dlouhý. Asi nějaký normální, aspoň trochu. Ale tyhle nejsou špatný. Jo, asi takhle. A boty mu dáme nějaký... Ne? Měníme na černou. To vypadá celkem dobře, ne? Já si myslím. Tohle bychom možná, tohle necháme. Sport. Jo, o tomu taky necháme. No, nasplní, tohle fakt mít nebude. Dáme mu králíčky. A dáme mu. Tričko nebude mít. A dáme mu asi normální kalhoty. Asi jo. No. To můžem nechat, růžové, tak je hezká. Ježišmarja. Tomu dáme dlouhým. A tady máme na zimu. A celkem to na tu zimu, to je hezký. Asi necháme. No. Jaké je Venda? No, dáme mu zase už úspěšný rod. A dáme, že je tvořivý. Romantik. Dětinský možná? Možná? Žárlivec to bude. Tak jo, máme rodinku. Bude se to mát. Jo, pojmenovala jsem ho, dobrý, už jsem se lekla, jmenovala se to Pangrácová. A dáme si asi jaro začnem a vybereme si asi tyjo, barák nebo byt. Dáme do bytu. Asi jo, dáme do bytu. Najdeme si něco takového normálního. Jo, tady máme hodný skříci, tam jsou penízkové víly. Tento pozek, jo, nemůžu dovolit. Takže jenom tenhle ten můžem. Pak tady máme tady. Tenhle ten, dobré školy na dračí žíle. Co to znamená? No, nechci to asi vědět. A tady máme volný tenhle ten. Historický význam a strašidlo, zlobivý skříci, potřebuje trochu péče, a pak máme ještě tady, což máme. Potřebuje trochu péče, temperamentní sousedé, a myslím si, že si asi vyberem hodní skříci a penízkové víly, jako tenhle ten je celkem dlouhý nebo veliký byt a asi si to představíme. Takže přestěhujeme a dáme zdemolovat. Udělám si úplně nový a hezký byt. Tak jo, se nám to načte. A začneme hezky pracovat. Do příštího dílu mi můžete možná napsat, co by se mohli dělat. Vám pak na konci dílu ukážu, co můžeme jako pracovat jako za práci, kde můžeme pracovat. Jo, tady se nám odklikají věci. Co můžeme dělat za práci, aby jsme si vybrali. Takže pak vám to ukážu a dáte vědět. Asi budeme i stavět, asi jo. Asi stavět. Jo, tady přicházíme, takže si uděláme ložnici, možná takhle. S výřezem. A tady bude koupelna. Soukromá. Nebo naše. Pak tam někdy třeba doděláme i dětský pokoj, ale to už bude až za dlouho, nebo se pak přestěhujeme. Tady budeme mít velkou kuchyň. A tady bude obývák a tady asi budu pracovat, takže to asi tam asi nebudu dělat. No když tady bych ještě mohla udělat jednu tu koupelnu, že? Tak to uděláme tady. A vybarví, jo.
Takže koupelnu si uděláme, Dlaždičky, tahle hezká, tu si tam dáme sem. A sem dáme zase modrou. Do pokoje svýho si dáme něco. Co bychom si dali do pokoje? Něco dřevěného? Nebo něco takového? A mně se líbí tahle ta tmavá, ta je hezká. A do obýváku dáme něco. Jo, tohle je dobrý, takový retro styl. Menší retro styl a podlahy ještě uděláme. Ježi, kde se dělají podlahy? Už to zase nevím. Aha, já jsem odsaz. Byla to hned vedle. No, podlahu 100 pro tmavou. Já mám ráda strašně tmavý podlahy, nevím proč. Ale fakt se mi to líbí. Do pokoje si dáme zase možná světlou, ať se nám to trošku rozjasní. A tohle taky hezký. Ne, tam si dáme... Trošku světle, no když to je taky fakt tmavý. Černou. Tak tam si dáme tohle a do koupelny dáme. Jedna je modrá a druhou dáme tmavě modrou třeba. To je dobrý. Tak jdem na nábytek. Menšíme si tohle a jdeme dřív asi od záchodu, protože to má ten nejmenší. Jo, ukazujte mi všechno, co tam je, vím to. Takže jdem záchod. Dáme si tam. Zahnědím. Jo, ještě dveře. Ježiš, abych zapomněla na dveře. Tak ještě dveře. No, to si dáme. Tyhle ty. Tmavý. Takže jedny dveře sem. Jo, tady budou dvojitý. Jedny dveře sem. A tady budou dvojitý. A tam dáme. Ne. Tyhle. Jo. Tak jo, už můžeme konečně na ty koupelny. Takže záchod máme jeden, tady dáme druhý, to jsme dávali tohle, tak sem dáme černý. Dáme černý. Umyvadlo musíme dát. Je tohle hezký. Nebo takhle jednoduchý červený. Do vendovy uděláme dost a dáme mu tam červený, ale červený dáme sem. A sem dáme tohle. To je dobrý. Do této koupelny dáme sprcháč, ať máme více místa a dám si tam modrou. Více místa a možná bych... Ne, to dáme sem. No ještě to se mi taky nelíbí. Však do příštího dílu bych to asi upravila. Jo, tohle už je lepší. A sem dáme možná vanu se sprcháčem. A dáme mu tam černorůžovou. To je hezký. Já jsem zvyklá tam dávat všechny jako strašně drahý věci. To asi bych neměla, že? No jo, no, jsem zvyklá na něco jiného. Dáme si černou kuchyň, pak to musíme někdy dát světla, teda už mám málo peněz, no. Trochu nepřemýšlím. Jo, jakou... A, tohle je hezka. Zatím dáme takhle jenom kuchyňku a pak ji možná dáme i takhle z té druhé strany, aby se tam měli jako bar udělaný. A tohle taky zatím nepotřebuju, uděláme rychle stolek, to je nejlevnější, co tady je, že jo. Dáme taky hezky černý. Tady uděláme intimčo na snídaně, obědy a večeře. Černou. Už jsem myslela, že na to nemám. Fuj. A postel uděláme narychlo.
No, když možná si dopřeju. Žužovou bychom si dali? Jo, žužovou si dáme. A nebo šedivo, jo, šedivo, tohle je dobrá. A postel si dáme. Postel si dáme takhle nakřivo hezky. A dáme si tam, já tam vždycky dávám takové jako, ono to jako by k ničemu není, ale mně se to tam strašně líbí. Vždycky jakhle přes tu, před tu postel vždycky dám nějakou tuhletu skřínku, nevím proč, ale líbí se mi to. Ježíš, ještě něco potřebuju. Jo, tu televizi jsme říkali, co? Televize, televize. Tak dopřiju si asi hned tu drahou. Nebo drahou, jak se to vezme. A tu si dáme asi sem a dáme tam... jakou sedačku. Co mi nelíbí, jak to je to trojitý. Tak jenom dvojitou tam dáme a dáme tam... tu. Tam níž trochu, aha, good. Tohle dám dál. Jo, ještě teď světla, že jo, jsme říkali. Tohle je malinký, to dáme sem hezky. No už mám málo peněz, no, bohužel. Musíme začít pracovat. Tak jo, provizorní barák bysme měli. Záchod, koupelna, že jo, koupelna, postel, jídlo mají taky, nějaká zábava je taky. Už nemůžu umřít, že jo, vlastně. Takže, já to stopnu a kouknem se na práce. Takže máme detektiva, pak pište pro Vendu, co byste chtěli, a pro mě. Takže máme tady detektiva, lékaře, vědkyni, tu mám velmi ráda, tu fakt jako hodně ráda hraju, astronautka, bavička, biznismenka, kritička, chodit na různý kulturní věci a takový, kuchařka jakoby, malířka, politika, sociální média, ten je dobrý, ten jako fakt jako, ten je dobrý, ten jsem hrála asi u jednoho simíka, myslím, že, a jsou tam pak jako, že se můžeme rozhodnout, jestli chceme dělat tohle, anebo tohle. Ale pracujeme z domova, takže to je taky dobrý. Spisovatelka, sportovkyně, tajná agentka, technický guro, takže přes počítače, zahradnice, ta taky dělá aranžma, anebo dělá jako s těma kytkama, teďka se nejsem jistá. A nebo zločinec. Takže můžete psát do popisku, co byste chtěli, aby jsme dělali, a pak si samozřejmě tu práci vyberem a budem se podle toho chovat. No nic, byt máme jakž tak zařízený a asi pro dnešek to bude vše, takže do komentářů pak pište, co byste chtěli v dalším dílu dělat a jakou práci byste chtěli, aby jsme dělali, a to bude asi vše, takže v příštím díle anebo u jiného videa a ahoj!